Vítám tě i mix dnešního dne. Je neděle, iniciační den pro týden a iniciace pro dalších 20 dní. Dnes je i mix 12, začátek krystalického pohledu. Mnoho věcí se vyjasní. Vyrovnává se yin a yang, mužská a ženská polarita, světlo a stíny. Dnes můžete pohlédnout na období oc z jiného úhlu, ale také na svůj život. Můžete začít cokoliv chcete, aby se vyvíjelo dnes s naprosto jasným a vyrovnaným pohledem. Den je 9. Mars, odvaha, vůle, zaměření, dotažení, city a vcítění. Léčíme svoji duši, svoje pocity a konfrontujeme se se strachem a odvahou. Strach by se měl dostat na správné místo ve správný čas a některý strach by měl být nahrazen respektem a úctou. Osudové číslo dnešního dne je opět 9, takže vytváříme jasné zaměření, jasné cíle. Ve spojení devítek Marze můžeme také změnit směr svého tažení. Můžeme ukročit, uhnout nebo dokonce udělat obrat. Moudrý král a generál změní směr svého tažení, když vidí, že by ztráty byly příliš velké. Rozhodněte se, čemu budete věnovat pozornost a energii, kterého vlka krmíte. S 12. tónem, který obsahuje 1 a 2, muže a ženu, světlo a stín, můžete na věci pohlédnout v nové, jasné rovnováze. I mix je drak a krokodýl, matka země a luno. Dnes se rodí začátek všeho možného. Použijte dnešní den pod vedením Marsu a i mix 12. K vícečetným začátkům, k novým směrům, novým cestám a novým cílům. Dnes je důležité věnovat několik vteřin nebo minut něčemu novému a jinému. Děkuji ti dnešní dne za všechno, co pro mě děláš. Děkuji proudu synchronicity, že mě vede a přivádí mě do příznivých událostí.